hodnotit utkání bude nejlepší hráčka za tým Liberce Klára Pabiánová. Kláro, tak jak jsi viděla utkání s Chodovem? Tak asi se shodneme na tom, že Chodov šel do zápasu určitě v roli favorita a svoji roli splnil, ale myslím si, že se určitě nemáme za co stydět a že výsledek neodpovídal tomu, jak ta hra vypadala. Myslím si, že Chodov trefoval vlastně téměř všechno a my jsme na tomhle vyhořeli, my jsme netrefovali nic a vlastně nebylo pro nás zas tak těžké, jak jsme si mysleli, se dostat na jejich útočnou polovinu, jenom jsme vyhořeli na koncovce a to si myslím, že bylo rozhodně kámen úrazu. Děkuju a přeju hodně štěstí do dalších zápasů. Díky. Hodnotit utkání bude trenér Liberce Vojtěch Rondoš, tak já se ptám, jak jste Vojtěchu viděl utkání s Chodovem? Tak jak jsem ho viděl, já jsem ho viděl tak, že my jsme sem přijeli odehrát kvalitní obranu, což si myslím, že se nám dařilo. Chodov je kvalitní soupeř a sebemenší zaváhání potrestal. Jediné, co mě dneska trošku mrzí, je to, že jsme dopředu nepředvedli to, co v předchozích zápasech, byť jsme hráli s Chodovem. Děkuju a přeju hodně štěstí, ať se to příště třeba podaří. Díky. Hodnotit utkání bude nejlepší hráčka za tým Fedpipe Florbal Chodov, kapitánka týmu Daniela Frantíková. Tak Danielo, gratuluju a zeptám se, jak bys ohodnotila utkání s Libercem? Myslím, že jsme ho měli celou dobu pod kontrolou, ale hlavně v první třetině jsme tam měli hodně prohraných osobních soubojů a Liberec hodně kousal, takže na to si příště musíme dát pozor, ale jinak si myslím, že to bylo kontrolované a dali jsme docela dost gólů. Mrzí mě samozřejmě ten obdržený gól 50 vteřin před koncem, kterým jsme pokazili nulu golmance, ale doufám, že i tohle do příště vylepšíme. Děkuju a hodně štěstí i do dalších zápasů. Díky. Hodnotit utkání bude trenér domácího Fedpipe Florbal Chodov Ondřej Neumann. Ondro, tak jak jsi svýma očima vnímal utkání s Libercem? No, v kontextu těch posledních týdnů zase hodně podobný utkání. Co nám opakovaně nevychází, byť to tak možná výsledkově nevypadá, jsou ty začátky utkání, kdy prostě ta převaha, hlavně ten styl té hry vůbec není po našem, ale často je to přizpůsobení se tomu, s čím přijede soupeř. Dneska to tak bylo znova, zase jsme tam prostě byli jako pomalí, špatně jsme se rozhodovali, strašně jako zdlouhavý a předržovaný balóny. V té druhé třetině byl ten progres asi největší, jako zlom velký. Začali jsme tu hru kontrolovat i tím tempem a díky tomu jsme to mohli vůbec hrát na tři liney. A třetí asi nějak hloubš jako komentovat nebudu, no prostě jako ta převaha už byla, dohráli jsme to kontrolovaně, ale moc krásný zápas to nebyl dneska. Děkuju a popřeju hodně štěstí i do dalších zápasů, ať jsou třeba i lepší. Díky moc.